Účastníci jedinečného speleotábora mali možnosť odhaliť tajné zákutia Čachtickej jaskyne. Jej krásy sa odvážili preskúmať deti nielen zo Slovenska, ale i Českej republiky. Všetko mali pod dohľadom statní a dlhoroční jaskyniari. Oblastná skupina Čachtice na čele s predsedom Lukášom Kubičinom v spolupráci s Trenčianskym osvetovým strediskom usporiadali pre deti z Moravy a Slovenskej republiky speleotábor, ktorého náplňou bolo preskúmať čachtický krás. Deti tu máme zhruba okolo 10, niektoré odišli, niektoré prišli aj s rodičmi, aj bez rodičov. Práve sa chystáme s deťmi do Čachtickej jaskyne. Pod zemou budeme zhruba asi 5-6 hodín, to je celkom náročná jaskyňa a veríme, že to deti zvládnu na tých ťažkých úsekoch i budeme istiť pomocou lanovej techniky. Konkrétne sa tohto zaujímavého podujatia s radosťou zúčastnili skalní duchové z Brna. Máme okolo 15 členov a rozrůstá se to postupně, začínáme jezdit na náročnější akce, učíme se ze spolozáchrankou i třeba lanovou techniku a podobně. Ale jako mým cílem není úplně primárně z nich vychovat jeskyňáře, spíš nějaký vztah k přírodě, aby je to bavilo, aby si to užili a aby měli příjemně strávený víkendy a tábory a tak. Spolupráca medzi oblastnou skupinou Čachtice a klubom Skalní duchové je na veľmi dobrej úrovni, o čom svedčia i mnohé spoločné akcie. My navštevujeme jaskyňarov Moravskom kráse a deti Moravskom kráse, oni navštevujú nás tu v Čachticiach a na Slovensku. Nie len do Čachtického krásu chodia, boli aj u priateľov v Tatrách. O mesiac sa chystajú do Slovenska, do jaskyň, takže oni tými jaskyňami celkom dobre žijú. Semka jezdíme pravidelne, zhruba v túhle dobu každý rok. Navštevujeme tady místní jaskyně. Mně se nejvíce líbí celkově ta čachtická výzdoba, jak jsou tady ty krápníky hezky postavené a prostě člověk se tam hezky uvolní a může se krásně rozhlédnout v té jeskyni. Tam je někde krásné domy, velké prostory pod zemí. Tak já jsem se dostal k jeskyním přes mamku a taťku. Oni jsou ve speleologické skupině v České republice. A do jeskyní jako s oddílem Skalní duchové chodím 2 roky, ale předtím jsem chodil normálně s rodinou. Dozvěděli jsme se i to, jakou výstroj musí mít správný jaskyněr. Potoveral, teplná vrstva, která chrání, když se namočím a funguje to, když jsem mokrej. Neoprenový nákloníky, aby mě nebolely kolena, neoprenový ponožky, když mi nateče do holin. Tenky rukavice, ty jsou exkurzní. A pak důležité je náhradní světlo a vzhledem k tomu, že tam jdem na pár hodin, tak nějaký čokolády, abych se když tak posilnil, nebo někoho, kdo bude vypadat, že už nemůže. A samozřejmě důležité věci jsou helma se světlem, hlavním, holinky a overall. Děti, které se zúčastnili tohto podujatia, isto neoľutovali. Dostali tak jedinečnú možnosť vidieť krásy prírody, ktoré sa skrývajú hlboko pod zemou. A skutočne sa bolo na čo pozerať. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.